Sylvester Stallone alias Rambo odstartoval v 80. letech minulého století sérii opravdu výjimečných akčních filmů, které se vryly pod kůži nejednoho teenagera, včetně mě. No a zhruba po 3 desetiletích tak konečně přichází i jeho herní adaptace. Hra obsahuje celkem 3 krátké akty s hrstkou misí kopírující ty největší momenty prvních 3 dílů filmového Ramba. A to je asi tak všechno, co je na této hře dobré. Ačkoliv se jedná o střílečku z první osoby, tak ve hře nemůžete chodit. Z jednoho místa do druhého se přesunujete automaticky, jako byste seděli na nějaké atrakci v zábavním parku. Pokud vám žaludek neobrátí kamera, tak se o to zajisté postará implementovaný systém krytí a umělé demence. Hra vás totiž sama po zlikvidování předem připravených hadrových panduláků přesune na další checkpoint. A předem nikdy nevíte, zdali tam bude možné krytí a jestli si tak vůbec stihnete včas vyměnit zásobník. Autoři tím obhajují tuší oldschoolovou obtížnost, kterou ale díky bohu můžete zase na druhou stranu kdykoliv změnit. Na střední je k dispozici například 5 životů na jednu misi, rychlejší nepřátelé a checkpointy nejsou na každém kroku. Indikátor zdraví tak více či méně neustále klesá a jedinou cestou pro jeho navýšení je režim tzv. Zuřivé střelby. Ten je dostupný po naakumulování dostatečného množství bodů za dobře provedené popravy. V tomto časově omezeném režimu máte k dispozici bezedný zásobník, ze kterého můžete zplna hrdla kropit protivníky. Pokud přitom neschytáte moc zásahů, je vám zdraví řádně doplněno. Během oldschoolového střílení vás z tempa vyvedou snad ještě oldschoolovější animace s příšerným dubbingem, mezi misemi vysvětlující všem dobře známé reálie z filmové předlohy. Autoři nezapomněli ani na výtečné QTE momenty, gradující v těch nejvíc shit momentech, soustředující se díky bohu jen na 4 klávesy AS, V a D a jsou předem oznamovány vtipnou hláškou. Stereotypní herní doba atakující 1 hodinu na akt, přičemž ten třetí, poslední, nechá vyniknout lehce i stealth postup, stojí vesměs za prd. Grafika, animace, shit, prostě shit, shit a zase jen shit. Tato hra možná raději ani neměla vyjít a nejde snad ani doporučit pro skalní fanoušky Rambova univerza. I cover you now!